Já si většinou nekladu až tak moc ty vizionářské otázky, které jsou dlouhodobé, dělám spíše ty střednědobé prognózy, ale jako neubráním se tomu svým způsobem v tuhle chvíli. Člověk vnímá, jak se třeba urychluje to, jak se lidi více jako zžívají s komunikačními technologiemi. Sám učím na jedné vysoké škole, která má online kurzy a bylo třeba těžké administrativně prosadit. A nyní vidíme, že úředníci jsou najednou mnohem jako přístupnější, a teď vidí, že to je vlastně super. Takže tady si myslím, že to může pomoct. Možná to pomůže tomu, jak budou fungovat jako úřady a tak. Takže tady vidím ty světlé stránky, ale samozřejmě nevím ten šok je obrovský. Viděli jsme historii, k čemu takové šoky mohou vést. Současně lidi se zase zase tak moc nemění, takže možná se zase tak moc nestane. No, chtěl bych mít tu křišťálovou kouli a samozřejmě nechci se dotknout ani nikoho, a abych strašil, že prostě některý typ biznisu prostě se musí nějakým způsobem přestavit. Ale pro mě třeba právě, když si uvědomím, že ještě před několika týdny byla skupina lidí, kteří nechtěli mít platební kartu, kteří vlastně nechtěli mít internetové bankovnictví, tak najednou zjišťují, že tohle je fakt reálná potřeba, protože bez ní nejsme schopni vlastně na těch online obchodech nakoupit. Takže myslím si, že víc obchodu. Bude stále uh, držet teď ten online, protože prostě je to pro něj v uvozovkách a věc, která mu částečně napomohla k, k tomu, aby vlastně i ti, kteří předtím byli zarytí odpůrci, tak vlastně zjistili, že to funguje a že to je obrovská velká výhoda, když prostě máte tu možnost. Samozřejmě proti tomu existuje ta druhá věc, co člověk bude dělat s tím volným časem. Teď ho máme hodně, teď máme možnost přemýšlet a samozřejmě spousta lidí už neumí a aktivně využít svůj volný čas. Byli jsme zvyklí, že jsme přišli do nějakého obchodního centra, byla nám tam nabídnuta nějaká zábava. Tady se domnívám, že se může uh, opravdu ten svět trošku změnit. Uh, myslím si, že uh, jak Nedokážu říct, pokud bychom tu situaci změnili do měsíce, tak si myslím, že třeba ještě ty multiplexy to rozchodějí. Na druhou stranu, pokud by to trvalo déle jak 6 měsíců, tak se domnívám, že ten svět toho Netflixu, Apple, Disney Plus a všechno tohle na konci dne převálcuje. Svět v úvozovkách po koronaviru bude jiný, co se týká trhu zlata určitě. Zlato, jak je vidět na jeho ceně, začíná působit jako protikrizové aktivum. To znamená, jeho cena narůstá, i když tam byly drobné výkyvy. Ty byly zapříčiněny také tím, že byl výpadek výroby, která se již teď rozběhla a zlato znovu opět proutí z rafinérií k obchodníkům. Samozřejmě Díky finančním situacím a ekonomickým situacím, které zapříčinily to, že se opozdily dodávky od dalších výrobních celků, tím pádem poklesla výroba v průmyslu. Začíná se množit nezaměstnaní, hlavně ve Spojených státech, a samozřejmě to ovlivní do budoucna. Vývoj finančních trhů a samozřejmě s poklesem kupní síly nepůjde tak rychle startovat ekonomika. A samozřejmě mnoho lidí se v současné situaci rozmýšlí o tom, jestli radši své peníze uloží a investuje do budoucna, než aby je jen tak utratila.